Lucina! Nenacáči. Si pak budeme vzpomínat za pár let. Jo, na tu cigaretu. Teď mi ho ještě zapálí, čekaj, celý odbětný. Já počkej, dám si se odpípá. Máme ještě hodinu. Ale to už odpípí, to už musíme vyjet hned. Nemusíš. Dobře, jak takhle. Když se vyčuje, Simonko, běž. Tamhle za auto, tamhle do těch kytiček. Dívej, tady zatknou pak. Zatancuj. Holky, tak jako... Hej, tak jako jsem taky dobře vykouřená. Chlapec, dobrý byl ten chlapec. No, jako moc. Strašně matroš. Každopádně já jsem vdaná. A já je tady hlídám. Všecko je OK. Já jsem nehulila, ani nepila. I am the mop. To je strašná děvka, ty vole. Holky, tak jako... A tak byl pro. Tak holky, konec.